najde v galerii hlavně města Prahy v Romanovském paláci. Vítám vás na dnešní debatě, kterou pořádáme v rámci doprovodného programu k výstavě Jiřího Žáka Rozštěpení epistemov, která je instalovaná tady vedle v prostorách bývalé komírny, který jsme otevřeli začátkem tohoto roku. A dnešní teda debata se bude týkat fenoménu postpravdy a bude jí moderovat Čeněk Pícha, což je teoretik a pracuje v ústavu pro výzkum totalitních režimů. Takže já mu předám slovo a poprosím ho, aby představil zbytek diskutujících. Tak jo, tak děkuju za slovo. Ještě předtím, než všechny ostatní představím, tak bych řekl něco k tomu, jak to bude probíhat. Jak už bylo řečeno, ta diskuze Postpravda a nové informační rámce je tedy ku příležitosti výstavy vedle mě sedícího Jiřího Žáka Rozštěpený epistemolog, a on za chvíli mu dá slovo a on vlastně o té výstavě nebo tom svém díle něco řekne a tím nám vlastně jakoby vyznačí nějaké pole, ve kterém se budeme pohybovat. A pak kolegové Václav Janoščík, teoretik, Andra Puchová, vizuální teoretička kultury. Teoretička vizuální kultury, jak chceme, a Pálo Fabuš, teoretik, tak vlastně přijdou se svými úvodními příspěvky, které budou mít 10 minut a pak dál budeme diskutovat. Ale ještě jednu maličkost předtím, než dám slovo Jiřímu, tak jsem udělal takový výzkum si dneska a snažil jsem se jakoby najít, jak se o postpravdě teda píše na českém internetu, a vlastně ten výsledek, příliš jsem se toho nedozvěděl, takže doufám, že se toho dneska dozvíme více. Dokonce jsme se dostali na Google, když dáte postpravda, tak tahle diskuze je už na třetím místě, takže vlastně máme poměrně jako velkou moc a velký dopad v tom vlastně učovat i agendu, o které se třeba bude dále hovořit. A pak to byly dva články, Václav, jestli bych tě mohl poprosit, abys tam dal tu záložku v té České televize. Byl to tenhle článek o tom, že postpravdivý se stal slovem roku, nebo ten pojem, přídavné jméno, se stalo slovem roku podle oxfordského slovníku roku 2016 tedy, a vlastně to slovo BAF bylo dáváno hlavně do vztahu s nějakými strategiemi, které byly používány při vlastně těch kampaních před hlasováním o Brexitu a před hlasováním o tom, kdo se stane tedy novým americkým prezidentem. Dokonce tam byla i jedna citace z debaty, kterou řekl Donald Trump, a že jsou to jen slova. Bylo to tam takhle jako vydržené, že jsou to jen slova, nějaká fakta, o kterých jako mluvila, že jsou to jen slova, to je až takové jako vlastně metafyzické, a jsou to nějak jako odrazit, možná k tomu problému slov ještě dostanu. Pak to byl další článek na iDNESu, vlastně velmi, velmi podobný. A pak jsem jakoby s překvapením zjistil, že neexistuje heslo na Wikipedii, postpravda. O tom termínu, tak jsem to heslo založil a něco jsem tam napsal, tak aby jsme měli nějaký základ, vlastně v podstatě to, co jsem jako řekl. A říkal jsem si, že když tam máme jakou moc a jsme třetí na tom Google, tak bychom mohli zkusit, když se jako takhle to zapisovat, asi jak něco zapíšu, potom třeba po té debatě tam něco jako dopsat, když už třeba bude taková volná zábava, si tady sedne k počítači, můžeme to nějak dál rozšířit. Případně, jestli někdo jste třeba online, máte data, máte dost dát jako mobilu, tak to rovnou můžete třeba tam dopisovat. Myslím si, že ani nepotřebujete žádné přihlašovací údaje. Myslím si, že tak teda může tak hezky postfakticky ta postpravda vznikat, nebo ten termín. A teď už bych teda předal slovo Jiřímu, aby řekl něco o té vlastně výstavě Rozštěpený epistemolog. Jo, děkuju. Ty jsi říkal z začátku, že mi předáš slovo, abych vám vymezil pole pro tu debatu, tak já doufám, že vy budete vymezovat pole
A já vás jenom, nebo uvedu spíš jakoby tu výstavu nebo tu věc. Pro mě jakoby ten pojem postpravda jako přišel jako v půli práce na té věci vlastně, já se tím tématem nějaký jako jako problému pravdivosti nebo nějaké jako manipulace. Já jsem se zabýval i své diplomové práci už vlastně rok předtím. Na ten termín jsem poprvé narazil někdy v červnu vlastně minulého roku, kdy ještě jako v českých médiích o tom nebylo moc, to ještě jakoby nebylo téma. A vlastně pro mě ten termín jakoby nic jako nemění, nebo ta věc by byla stejná, i kdyby jakoby nebyl. Čem je pro mě zajímavý nebo jako užitečný je to, že jenom jakoby označil nebo že jako snoubí v sobě nějaký jakoby širší témata, které díky tomu jsou komunikovatelné prostě mezi lid. A tím je vlastně jako užitečný, ale zároveň prostě je problematický a tak dále. Tak dále, o tom se bude tady hovořit. A jestli bych měl mluvit k té věci samotné, která tam je, tak spíš bych vás poprosil, abyste si na to zašli. Eventuálně i po debatě, kdyby byla energie, tak to můžeme zapnout. A nebo do 7. května je to otevřený. A přidal bych slovo zpátky, jak to bude. Jo, předám slovo Palovi teda, aby vlastně řekl nějaký svůj vstupní příspěvek a jedna z těch os, kolem kterých se pak můžeme pohybovat na debatě. Ještě jsem vás chtěl poprosit, jestli budete mít třeba nějaký dotaz nebo nějakou jakoby poznámku k tomu, co kolegové budou říkat, tak si to zapamatujte, zapište a potom vlastně dáme to dohromady a začneme hned potom, jak budeme mluvit, tak začneme diskutovat, teda až budeme říct tři. Tak jo, Paul. Jo, děkuji za pozvání do debaty. Samozřejmě, já to vždycky mám tak, že čím víc času mám na to, abych mluvil, tak tím ambicioznější je ten příspěvek. Takže začnu Sokratem. Já totiž mám za to, že vlastně ten současný problém, o kterém se tady budeme bavit, tak a nejen já, tak vlastně začíná u Sokrata, kterého, jak víte, tak on se rád bavil s lidma různých profesí a vlastně přiváděl je k poznání, že vlastně úplně nerozumí tomu, co dělají. Že nevědí, co dělají v nějakém podstatném slova smyslu. Tady se vlastně jakoby rodí určitá představa roli rozumu a povaze poznání. Toto vlastně dovádí do důsledku Platon, který vlastně odděluje esenci od existence. A to oddělování je velmi důležitý akt. Akt, který je třeba posilován z mediálního hlediska i písmem, které dává jaksi najevo, že ten způsob, jakým dokážeme zachytit to poznání v tom jazyku, jakoby byl oddělený od toho, co je vlastně poznáváno. Že poznání přírody je oddělitelné od samotné přírody, od konkrétních promluv, od konkrétních situací. Toto oddělení rozumu od nerozumu se pak v průběhu historie replikuje, zesiluje v podobě jakoby mediálních faktorů a i takové faktory, jako třeba křesťanství, které třeba Nietzsche řekl, že to je platonismus pro lid, tak vlastně zdůrazňuje, že ten rozum má navrh vlastně nad těma vášněma, nad tím citem, instinktem. A to kritérium pravdivosti zůstává teda v područí toho rozumu. Když v 17. století vzniká vědecká metoda na bázi, řekněme, metafory právnické, kdy ten předkladatel toho vědeckého poznání nechává vyslechnout svědky, a to znamená, vzniká jakási evidence. A ty metafory vidění jsou velmi podstatné, i slovo evidence od slova vidět. Tak i ten cíl vlastně toho vědeckého poznání, to znamená předvídatelnost, opět tam metaforu vidění, je velmi silná, já jsem si jistý, že Andrán o tom řekne víc. Tady ta vědecká metoda posiluje opravdu víru v ten rozum takovým způsobem, že i lidé jako byl Locke a Hobbes ještě věřili, že i takové věci, jako je morálka, o níž už víme, že je vlastně neoddělitelná od toho nerozumového, od vášně, od citu, od soucitu třeba, tak
měli za to, že dříve nebo později musíme přijít na nějaké si jakoby východiska, jakési axiomy, ze kterých bude možné odvodit vlastně objektivně definovanou morálku. Z jiného hlediska toto oddělování má podobu, teda oddělování faktů od zájmu. A v tomto duchu se vlastně nesou i ty dnešní debaty. To, co vlastně pozorujeme kolem pojmu postpravda, je opravdu na velmi dlouhém chvostu debat, které probíhají už víc než 100 let v různých oborech, nejenom ve filozofii, nejenom v oborech, které zkoumají poznání, ale i ve vědě samotné. Nabaluje se to, rozšiřuje se to. Tohle je v podstatě jako poslední fáze, kdy se ta debata vlastně dostává na té širší veřejnosti. Co dnes vlastně pozorujeme, je vlastně to, že to oddělování těch faktů od zájmu již nadále není možné. A není možné, protože by nám to, není to tak, že by nám to říkali nějaký chytří filozofové, nějaký epistemologové, ale my to sami vlastně pozorujeme v tom, jakým způsobem se ta fakta šíří v tom mediálním prostoru, jakým způsobem vznikají, jak zanikají, jak se na jejich tvorbě podílejí všechny ty nerozumové, či dokonce i nelidské faktory. Zjišťujeme, že vlastně fakt to není něco, co třeba jakoby, určitě to znáte z těch debat, lidé velmi rádi používají fakta jako takové eso, které vytáhnou z rukávu, a kterým jako přebít všechny ty karty. Jenže fakt to není něco hotového, to je něco, co konstantně vzniká a co vyžaduje určitou péči. Tady ta epistemologická situace je samozřejmě velmi silně podmíněna tím, čemu se říká mediatizace. Jakoby obrovský, robustní nárůst, zmnožení obrazů, zpochybnění autory, kterým říkáme gatekeepři, kteří rozhodují o tom, co se bude lidem dostávat. To je vlastně jakási demokratizace gatekeepingu. Rubem čehož je vlastně eroze moci původních gatekeeperů. Dochází tady jakási politizaci informace. A je to vlastně jakýsi velmi živý boj, který z dnešního pohledu ten boj sice v minulosti taky probíhal, ale byl jakoby nehybnější, byl mnohem, měl jasnější kontury, měl jasnější pravidla a jasnější ty silné mocenské figury. To znamená, že to, co se tady objevuje v podobě té mediatizace, je to takéto metaxis, to je jakési mezi, to, co ty fakta a ty zájmy spojuje. No a samozřejmě tím nárůstem vzniká velmi jakoby solidní nejistota. Sociologové tomu říkají úpadek z ontologických historií. A to souvisí s proměnou komunit, rodinných vztahů. To všechno je tak strašně propojené. Já jsem se dokonce potkal ze sociologií, jako velmi významní sociologi, kteří prostě dospívají k názoru. Nakonec vlastně už nezbývá nic jiného, než to buddhistické, všechno souvisí se vším. Protože jako něco, co bylo vlastně strašně dlouho vysmíváno, jako ve vědě, že nesmysl. Jako můžeme zkoumat se jakoby poznání v jednotlivých oborech a můžeme třeba propojovat, ale vždycky něco někam patří a vždycky má smysl vlastně oddělovat. Oddělování teda se stále ukazuje jako neudržitelné. Ten pocit té složitosti, že pozorujeme na tom, jak lidé vlastně utíkají k jednoduchým řešením, takový té panacej, ten všelek, vlastně tu složitost, vyloženě bolavou složitost. A vyhledávají ty, kteří tímhle jasným, srozumitelným způsobem mluví. A přesto vlastně to, co třeba tam bylo zmíněno u toho článku z té České televize, to vůbec neznamená, že by fakta ztrácela na významu, že by ustupovala, že by je nahrazovaly emoce. On je to spíš tak, že ta fakta, jejichž arbitrem je rozum, tak vlastně sestupují z trónu a s emocema spolupracují. To znamená, že tady jakoby je zrušena ta hierarchie, je mnohem tekutější, mnohem proměnlivější a nikdy není předem daná. Což my to třeba jakoby nevidíme, nebo není to to nejzjevnější, ale fakta dnes objektivní poznání v podstatě nikdy nemělo tak velkou váhu jako dnes, navzdory toho, o čem se mu teď bavíme. Protože nikdy v minulosti si politici nenajímali tolik odborníků, aby jim pomáhali v sledování toho, o co společnosti jde, jakým způsobem se dostat k moci. I ten Trump, který vlastně
kam vítr tam pláž, vlastně mínil to, co říkal, bylo vlastně motivováno průzkumy, velmi důslednými průzkumy. Na druhé straně si potom myslím, že ten problém, před kterým stojíme, tedy není něco, nad čím bychom měli jaksi naříkat nebo zalamovat ruce nad tím, že kam to spěje. Já to velmi rád chápu jako určitou výzvu, vyloženě až příležitost, protože ten úpadek rozumu, který byl symbolicky spojován se selháním osvícenství, je podle mě právě naopak pokračování osvícenství. Kant, když definuje osvícenství, tak říká, cílem osvícenství je vyvést člověka z nesvobody, kterou si způsobil sám. A tady ta dnešní situace je podle mě příležitostí nacházet vlastně nové způsoby, jak se dobírat pravdy, podle čeho se rozhodovat, komu věřit, místo toho, abychom, jak v minulosti, spolehali na autority, otcovské figury, farář, učitel, instituce, publikační domy, masová média a mnohem jakoby tvořivěji nacházeli si vlastní cestu k tomu, na čem záleží a čemu věřit. To bych asi po začátek řekl takhle. Fajn, díky moc. Děkuji za dodržení času, který takhle máme. Mě tam zaujalo, jenom když jsme si udělali nějaký průběžný jako poznámky vlastně už v té druhé půlce toho tvýho příspěvku si řekl vlastně o tom, že si mluvil o tom, že ta pravda a nebo že vlastně fakta a zájmy vlastně se nějakým způsobem jakoby propojují, ale vlastně to jakoby neznamená, že by ty fakta ztrácely na nějaký jakoby důležitosti, což bych vlastně řekl, že jako na jednu stranu se něco jako rozostřuje, ale jako je to vlastně ale důležitější, nebo je to pořád stejně důležité. Jo, a to se mi přijde jako takový zajímavý vlastně paradox, ke kterému se můžeme nějak dál stahovat, takže to bych tak si tady zapsal a nevím, jak to nazapíšu na Wikipedii, ale vlastně to bude. A teď bych teda předal slovo Andreje Průchové, která by vlastně řekla něco o tom, do jaké míry z jejího pohledu v tom procesu, které můžeme sledovat, vlastně jako tam hrají obrazy, nějaká jakoby vizuální komunikace. Já taky děkuju za pozvání do debaty a vlastně jsem moc ráda, že se jí můžu účastnit. Ráda bych byla klidně i divákem, ale spíš jsem ráda, že se tady setkáváme v takhle hojném počtu a když jsme vlastně i s kolegy o tom mluvili, tak budeme moc rádi, když dojde vlastně ke společnému nějakému vyjednávání toho pojmu a zároveň i já jenom překládám nějaké svoje úvahy. Předložím vám vlastně 4 teze. A když jedna z nich představuje pro mě jako určité východisko, taky nějak bych to ráda ukončila stejně jako Palo, nějakým formulováním určité výzvy, kterou vidím v tom, že se začíná ten termín objevovat. Začínáme se mu nakonec i věnovat v různých prostředích a pomocí různých nástrojů, kterými disponujeme. Takže i pro mě je to vlastně spíš snaha nějakým způsobem se nad tím zamyslet a budu ráda za vaše reakce. Tou první tezí, kterou já postupně v 10 minutách rychle projdu, tou první tezí, kterou se chci zabývat, je působení transparence obrazů a vizuální komunikace. Potom se krátce dotknu té druhé teze, což je rozšiřování veřejného prostoru do online sféry, do sféry online komunikace. Dále se budu zabývat významem a performativity a afektivity ve mediální vizuální komunikaci a na závěr tedy pro nás všechny formuluji určitou výzvu, o které se pak můžeme bavit, jestli je námi společně sdílená nebo ne. Tedy krátce k té první tezi o transparenci obrazů. Transparence obrazů, kdybychom si ji chtěli nějakým způsobem popsat, tak je tady nahlížení na mediální vizuální komunikace, to, co se objevuje od nějakých krátkých videí a dalších reportáží, fotografické dokumentace, jakýkoliv typ vizuálního média, který je nám komunikován prostřednictvím mediální sféry, ale i námi samotnými, třeba prostřednictvím sociálních sítí, tak je to vizuální komunikace, která je okamžitá ve chvíli, kdy kriticky nenahlížíme na to, kdo je producentem toho daného obsahu a jakým způsobem už předtím ta interpretace byla nastavena, jestliže už třeba ten obraz nějakým způsobem cirkuloval a už se třeba nějakým způsobem změnila jeho interpretace, byl pořízen profesionály, byl pořízen amatéry.
A, takže vlastně jenom obraz v uvozovkách jenom skonzumujeme nějakým způsobem, přijmeme tu informaci, nějak kriticky nenahlížíme na nějakou síť agentů, producentů a interpretací, která je za ním. Je to tedy nějaké rychlé sklouznutí po povrchu, z kterého my si vezmeme tedy to, co zrovna nějakým způsobem je pro nás důležité. Kdy vlastně, to si myslím, že je velice důležité nahlídnout na tady ten způsob transparentní komunikace obrazu, nějakého nekritického čtení obrazu, nebo skenování obrazu, můžeme říct, což je vlastně důsledek už nějakého dlouhodobého procesu sociální akcelerace, kdy se vlastně neustále zrychluje způsob komunikace a způsob cestování jak nás samotných, tak objektů, ale tak i informací, což je vlastně proces, který bychom mohli vysledovat zpátky do 19. století a do průmyslové revoluce, kdy se rozvíjí nové způsoby dopravy a dnes tedy s rozvojem komunikačních technologií nové způsoby dopravy informací, kde vlastně výsledkem je zbližování času a prostoru, určitá časoprostorová komprese, která vlastně z těch obrazů, které s námi v mediálním prostoru komunikují, činí velice blízké agenty a taková okna prostě do reality, která jsou právě rámována obrazovkou toho našeho mediálního přístroje, přes který tu informaci konzumujeme, ale taky toho mediálního aparátu, přes který byl ten obraz daný vytvořen. Takže skutečně ještě narůstá nějaký pocit průkaznosti, důkaznosti té obrazové mediální informace, která vlastně k nám putuje během pouze několika, často může jenom vteřin, známe všichni live streamy na sociálních sítích a další jako rychlé vysílání mediální, kde vlastně dobrým příkladem toho je občanský žurnalismus, což si myslím, že strašně moc souvisí s tím, o čem mluvil Palo, o nějaké tak můžeš to říct za mě? Dehierarchizaci. Děkuju. A kdy se vlastně nějakým způsobem dochází k přehodnocování té struktury a pozice, kdo je mediálním producentem, kdo vlastně dnes disponuje tím vyslat určitou informaci s tím, jak vzniká nová ekonomie obrazů, demokratizace produkce obrazů. Disponujeme nástroje, nepotřebujeme speciální vzdělání, aby jsme produkovali obrazy. Pak je otázka, jestli potřebujeme speciální vzdělání, abychom je interpretovali. To je vlastně úplně, to jsou dvě absolutně odlišné věci, o kterých se tu určitě budeme bavit. A právě občanský žurnalismus, myslím si, že je strašně dobrým příkladem právě tady toho demokratizace té nové ekonomiky obrazu, kdy všichni můžeme tvořit, ale zároveň je pak otázka, jakým způsobem sdílíme a jakým způsobem kriticky interpretujeme. Kdy tady to je vlastně obrázek, kdy se poprvé tak nějak začalo v médiích bavit o tom pojmu občanský žurnalismus 2010, Mohamed Bouazizi, tuniský prodejce zeleniny, se tedy rozhodl upálit a vlastně se tenhle obrázek se stal vlastně nějakým symbolem, ikonou arabského jara. Potom vlastně taky dochází k vyjednávání prostřednictvím záznamu občanského žurnalismu, live streamu z nějakých revolučních protestních hnutí. Tady to je z roku 2012, Occupy Wall Street, Cecily McMillan, kdy vlastně k tomu je videozáznam, který má zhruba minutu a pět vteřin, kdy Cecily McMillan je vidět, že byla napadena policistou. Potom několikrát vlastně celé to video bylo analyzováno, stejně to odkazuje k 80. letem zbytí Larryho Kinga. Takže vlastně se použil tady ten záznam někoho, kdo zrovna stál na Occupy Movement v New Yorku a vlastně Cecily McMillan byla odsouzena k 3 měsícům ve vězení a 5 měsícům podmínky nebo nějak tak. Takže vlastně tady vidíme, že i to pak jako stroj občanský žurnalismus právě stojí jako nějaký zdroj i jakoby nějakého nového typu vizuální komunikace, která přichází jako můžeme říct ze spoda, ale to jí nedává přece a priori taky nějaký charakter toho, že stojí, že nám říká tu pravdu, že představuje nějaká pravdivá fakta jenom proto, že působí tak, že byla tady a teď pořízená někým v uvozovkách z lidu, někým, kdo je mimo tu širokou korporátní mediální produkci. Pak důležitým druhým bodem, tou druhou tezí je rozšiřování veřejného prostoru online, kdy vlastně, když vyjdeme z té definice veřejného prostoru, tak jak si ji představuje Jürgen Habermas, tak jde vlastně o nějaký prostor, do kterého může
každý vstoupit, každý v něm může být slyšen a vlastně dochází k něčemu, co on označuje na základě prostřednictvím pojmu komunikativní teorie jednání ke společnému vyjednávání, protože se tam potkáváme lidi různého věku, různých politických názorů, takže společně máme možnost vyjednat prostřednictvím komunikace, pochopit smysl toho řečeného, toho jednaného tím druhým. Zatímco s tím, když se rozšiřuje veřejný prostor do online sféry a třeba do prostředí sociálních sítí, tak naopak vidíme, že vlastně dochází k uzavírání tady té transparentnosti veřejného prostoru, kdy dochází k neustále diferenciaci těch jednotlivých diskuzí, kdy vlastně se sdružujeme na základě čím dál tím partikulárnějších zájmů, nějakých jednotlivých názorů, sledujeme jednoho autora, máme rádi jednu knihu, posloucháme jednu hudbu a tak dále a tak dále. Takže se jakoby naopak vlastně dochází k jistému uzavírání se do svých názorových skupin, což třeba v případě sociálních sítí dneska mediální teoretici nazývají vznikem nějakých echo chambers, nějakých prostor, ve kterých vlastně zaznívá neustále to samé, zaznívá to, co my jsme se rozhodli sledovat. Kdy tady je zajímavý příklad, do dneška to běží, vzniklo to v roce 2016, Wall Street Journal na základě jednoho velikánského výzkumu, který byl podniknut v roce 2015 na New Yorkské univerzitě, tak vlastně se sledovaly profily více než 10 milionů uživatelů Facebooku, kteří označili základní údaje demografické osobě a také svoje politické preference. Na základě tady toho výzkumu novináři Wall Street Journal rozdělili obsahy ve škále od velice liberální do velice konzervativní. Tady vidíte ty dva póly a vlastně od roku 2016 do dneška je to tam každou hodinu updateováno, tak se můžete podívat, tak vlastně sledují několik základních témat, jako je prezidentská volba, potraty, dostupná zdravotní péče a další. A vlastně sledují stejná témata a vlastně na základě toho, jaké preference, jaké zprávy už předtím konzumovali, z jakých zdrojů, vlastně ukazují, že k těm stejným tématům vy dostáváte úplně jiné statistiky, úplně jiné zdroje, naprosto jiná data. Takže to je tedy k nějaké proměně toho veřejného prostoru a způsobu, jakým vedeme veřejnou diskuzi. A na závěr tedy ta třetí teze, než krátce budu formulovat společnou výzvu, tak je vlastně, to souvisí zase s tím, s tou časoprostorovou kompresí, se zrychlováním mediální vizuální komunikace, tak je jistý pocit toho, že jsou vám ty informace znovu a znovu předkládány. Sami určitě znáte, že prostě nebo víte ze své zkušenosti, že jedna informace, slyšíte ji v rádiu, pak se ji dočtete online, pak vám od ní možná někdo natextuje, pak se s ní setkáte na Facebooku a tak dále. Kde vlastně jedna informace je nám různými zdroji předkládána znovu a znovu. Tím pádem dochází k jistému jako znovu zpřítomnění té dané události z různých zdrojů, kde vlastně někteří autoři tvrdí, že vlastně náš stav mysli, tím, jak jsou nám neustále afikována novými a novými informacemi, často oni jsou jinak rámovány, ale obsah je stejný, tak je vlastně výsledkem je žití v nějakém permanentním stavu prezentismu, neustále přítomnosti, kde vlastně ztrácíme nějakou schopnost i zároveň nejsme už, jako ta diskuze už se tím nezabývá, jako sledování nějaké dlouhodobé teze, vývoje, jako pro té dané samé problematiky, kde vlastně s tím, aby vás ta informace znovu a znovu zaujala, jakoby ona se musí znovu a znovu přehrát, v tom je ta její performativita a afektivita, znovu a znovu na vás emocionálně zapůsobit, v čemž ta vizuální komunikace je úplně ideální, protože přes ty emocionální filtry působí. Kde vlastně Andrew Hoskins, zajímavý sociolog, teoretik paměti, vlastně ukazuje, že s tím neustálým žitím v přítomnosti dochází k obrovskému boomu paměti a že vlastně neustále komemorujeme každou událost. Cokoliv malého se stane, stavíme pomníky, připomínáme si, klademe věnce a tak dále. Kdy on říká, že vlastně tyhle ty historické události nám momentálně slouží jako něco, jako ustálené obrazy, vizuální tropy a ustálené historické příběhy, na základě kterých my si vlastně současné události, protože jich je strašně moc a pořád se nám vrací, tak my si je pamatujeme pořád stejně na základě těch velkých starých příběhů a obrazových metafor. Tady je jeho příklad, v roce 2005 v Londýně se stala série teroristických útoků, které se staly v metru a potom také v povrchové dopravě, v autobusové dopravě. A co on ukazuje je,
že v tom roce 2005, když o tom vlastně média informovali, tak využívali historickou událost Blitzkrieg, The Blitz, kde v roce 1940 až 1941 během druhé světové války Němci kontinuálně odstřelovali Londýn. A vlastně v tu chvíli se začaly objevovat určité vizuální figury, začaly se vlastně komparovat obrázky té dané historické události se současnými novinářskými fotografiemi a zároveň se k něčemu, jako je teroristický útok, začaly vyjadřovat pamětníci, kteří si pamatovali historickou událost Blitzkriegu, což v tu chvíli dochází vlastně k úplně jako nesmyslnému propojování dvou situací, které mají úplně jiný historický, mediální základ, úplně jinou jako politicko-geografickou skutečnost za sebou. Ale tady je vlastně, co vlastně nám to ukazuje, je, že množství ta kvantifikace a rychlost obrazové komunikace, která by nás třeba mohla naučit nějakému novému způsobu kritického myšlení, je vlastně zpátky nevyužita a vstažena k nějakým velkým historickým příběhům, velkým ustáleným narrativům dobra, zla, západu, barbarského východu třeba. Takže na závěr, po tady těch třech tezích, co je pro mě jako nějakým východiskem, je právě otázka nějaké nové gramotnosti, kdy se vlastně budeme zabývat dvěmi základními věcmi, a to diskuzí nad politikou reprezentací. Já tady mluvím o vizuální komunikaci, ale v zásadě to je slovo text, dnes vlastně obrazotext, slovo a text jako společně v kontextu, což je ten další text, je ten kontext, kdy vlastně, jak jsme se bavili o té demokratizaci, o té produkci, tak ta musí být kriticky interpretována, kriticky analyzována. A v tuhle tu chvíli, protože jsme se producenty stali všechny, myslím si, že to vlastně otázka postpravdy je výsostně etická otázka. A otázka restrukturalizace komunikačních sil ve společnosti. Tak to je moje teze. Tak jo, díky moc. Já bych zase něco vypíchnul, i když samozřejmě mě hodně zajímá ten závěr, ta paměti a takhle, v tom se dostaneme ještě diskuzi, ale vypíchnul bych naopak něco, co bylo jako na začátku a vlastně mě to taky zaujalo vlastně zase nějakou jako trochu paradoxností té situace, že jakoby přesto, že sledujeme ty fenomény, jako ten občanský jako žurnalismus a tak dál, a že vlastně všichni třeba se stáváme producenty jako obrazu, že to není nějaká expertní schopnost, že všichni umíme jako vyfotit mobilem třeba nějakou věc nebo něco jsme schopni jakoby natočit, takže vlastně tohle z toho jako zároveň ale jakoby nezvyšuje nějakou naší jakoby gramotnost, jo? Vlastně, že my stejně pořád vlastně těm obrazům jakoby podléháme, i když jsme sami jejich jakoby producenty, že jako neznamená to automaticky, že když vidíme, jak se to děje, nějaký ten proces té produkce těch obrazů, že bychom byli nějak jakoby kritičtější, jo? Tak to mi přijde taky zase jako zajímavý bod, třeba i diskuzi dál. A teď bych dal slovo Václavovi, aby nám vlastně podle mě celkem hodně nakonec těchto příspěvků shrnul vlastně nějaké základní problémy, v něčem se asi budeme opakovat, ale myslím, že to nevadí. Ano, připadlo mi tady ta neúplně ideální jako pozice mluvit nakonec, nějak shrnovat a neopakovat to, co už zaznělo. Pokusím se teda vlastně mluvit spíš právě o tom samotném použití toho termínu postpravda, zatímco jsme tady měli jako perfektní jako filozofický zasazení toho problému, velmi, velmi jako přesnou charakteristiku té situace z hlediska vizuální kultury, tak mě vlastně zajímá, co si třeba počít s tím termínem, možná, že se pokusím na to nějak odpovědět. A napřed ale musím samozřejmě projít prostě všechny ty problémy, který ten pojem sebou přináší. Ten první problém, který si myslím, že postpravda jako v sobě i hned jako nějak skrývá a zároveň nám ho jako do očí jako dává, je to, že sugeruje, že tady někdy byla pravda. No? Že teda my jsme v nějaký situaci po
pravdě, že dneska tady máme teda ty populistické politiky, nebo máme tady infotainment a celou řadu dalších problémů, se kterými jakoby dřív jsme neměli co dělat, protože tady byl vládl nějaký osvícený panovník podle nějakých jako pravdivých principů, což samozřejmě je jako hodně nebezpečný asi předpoklad. Víme, že vždycky tady byla nějaká ideologická manipulace, ne, možná, že ještě daleko horší třeba než dneska, že vždycky tady byla určitá jakoby nadvláda toho, co se zprostředkovává obrazy a toho, co se jako pravda prosazuje, nikoli jako nějak vážně filozoficky odkrývá. Čili postpravda vlastně není nějaká novinka, není to nějaká úplně nová situace. To, co je na ní možná nový, je spíš to, že se o ní diskutuje i třeba v mainstreamových médiích, to, že i politici s tím dokážou nějak jako sami operovat. Zároveň samozřejmě to, co se proměnilo, je, jak pracujeme s obrazem. Ty obrazy tady, jak už jsem řekl, vždycky byly, vždycky nějak formovaly naši morálku, naše myšlení, naši orientaci ve světě, ale čím dál tím více jsme samozřejmě obklopeni tím čím dál tím větším množstvím obrazů a vnímáme jejich přítomnost daleko ironicky, daleko jakoby subverzivněji, možná daleko jakoby propojení s naší individuální identitou, s naším jakoby osobním chápáním světa a třeba možná i o to míň s naším politickým uchopováním a orientováním se ve světě. Druhý problém, abych byl rychlej, abych se u toho nezasekával, je s tím, že celá řada lidí vlastně obvinuje postmodernu, nejen v souvislosti s postpravdou a postfaktickým světem, ale prostě postmoderna je to nejhorší, to s čím jako filozofové vůbec mohli přijít. Já si to samozřejmě nemyslím, je vůbec otázka, do jaký míry se vracet k tomu termínu. Já bych daleko radši třeba použil termín poststrukturalismus, aby jsme byli trochu jakoby korektnější, ale ta zažitá představa, že samozřejmě, že si asi nikdo nemyslí, že Donald Trump čte Foucaulta ve svém volném čase nebo Derridu a že tam jako nastudoval ty svoje taktiky, aby je pak jako v tom politickém boji uplatnil, ale opravdu se mi zdá, že panuje nějaká představa, že vlastně v těch třeba 60. 70. letech, kdy tady ti pánové byli hlavně aktivní a i nějak veřejně, nejenom jako filozoficky činní, tak opravdu jsme přišli na něco, co nám jako poškodilo nebo znepřístupnilo ty pravdy a něco, co teďkon vlastně ty politici nebo novináři možná nějak jakoby získali nebo vyhrabali z tady těch intelektuálních dějin. Já si myslím, že ani to není pravda. Kdy zase můžeme se jenom na vteřinku zastavit u nějakých jakoby konkrétnějších obrysů těch děl. Myslím si, že postmoderna a hlavně ten poststrukturalismus neútočí na nějakou pravdu, na fakt toho, že by tady byly pravdy. Naopak všichni tady ti autoři mluví o pravdě a snaží se jakoby nějakým pozitivním způsobem tematizovat ten problém. Ale to, proti čemu opravdu vystupují a to, co možná přeci jen je spojuje, je spíš útok právě třeba na ty esence, o čem už mluvil trochu Palo. Jde jim spíš o to vysvobodit tu existenci z nadvlády nějaký esence. Když to vysvětlím trochu víc v češtině, vždycky jim jde o to koukat se na formy, na vztahy, na modely, na role, na naše chování natolik zblízka, aby jsme vždycky odkryli, že to, jak ty formy vypadají, to, jak se nám předávají, to, jak to vypadají přirozeně, to, jak nám přijdou samozřejmě, je vždycky nějaký jakoby kulturní, historický, sociální konstrukt. A v tom musíme, tady ty skrupule musíme prolamovat. A pod nima samozřejmě pak můžeme teda najít tu pravdu, když už nevím, jestli jsem to nechtěl nechat nakonec, aby jsme měli trochu překvapení, kde kam se ta pravda schovala. Možná ještě najdu nějakou další skvělou. Každopádně teda vidíme, že jakoby ani ta postmoderní filozofie, ani jakoby tady to rozbíjení nějakých jakoby stereotypů a esencí, možná naturalismu, přirozeností, jakoby nevede k tomu, aby nějak vykořenilo nebo znemožnilo nám přístup k pravdě. Třetí problém už. A tím je, že se zase velmi často používá vlastně ekvivalentně ten termín postpravda a nebo postfaktický, postfaktiš, a hlavně třeba v Německu. A tím se jako zase zatemňuje ten obrovský rozdíl, o kterém už Palo mluvil.
možná, že máme co dočinění s nějakýma politickýma strategiema, které opravdu znevažují fakta. Nebo s nějakým způsobem odmítají postavit reálným problémům, například typicky globální oteplování. Ale to můžeme, dejme tomu, označit jako nějaký v úzkým slova smyslu postfaktický. Ale to samozřejmě vůbec neznamená, nebo nesugeruje, že jsme najednou v nějakém světě, ve kterém teda fakta neplatí a tudíž jsme po pravdě. Tudíž jsme ve světě, který je natolik jako destabilizovaný, že tady není žádná možná pravda. Podobně je na tom ten rozdíl mezi postpravdou jako nějakým problémem, jako nějakým jako fenoménem, řekněme, a pak postpravdivou dobou, jako označením, nějakým generálním označením té situace. Zase se tam ještě umocňuje ten efekt toho, že teda nejenom, že máme co dočinění s nějakým konkrétním mediálním, politickým a jiným problémem, ale že sugeruje se nám, že žijeme v nějaký jako specifický době, jo, která nějakým způsobem jako ztrácí ten vztah k té pravdě, což samozřejmě jako, tak není, doufám. Co jakoby, ale přesto ten problém tady je, i když jsem se snažil vlastně teď jako rozklíčovat, proč ten termín nějak jako nefunguje, tak přesto prostě jsme konfrontovaní s politikama, kteří velmi vědomně nerespektují fakta. Jsme konfrontovaní s problémem směšování zábavy a zpravodajství do té míry, že jakoby mnoho lidí jako ztratilo tu ani ne rozlišovací schopnost, jako spíš vůli jakoby potom odlišovat nebo ty fakta vyjímat z toho jakoby třeba zábavního nebo mediálního nebo z toho kontextu rozhraní. Stejně tak máme problém s populismem, možná i s xenofobií a s dalšíma jako věcma, které jsou na to nějak jako navázané. To znamená, jak se k tomu jakoby postavit. Hrozně nerad bych vlastně skončil u toho, že budeme kritizovat politiky nebo novináře. Myslím si, že to ani, že to není ani náš jako nějaký záměr nebo úkol, ani to není to, co bychom tady mohli jako předvíst. Ale naopak bych chtěl zacílit tak trochu na nás. Jo. Naopak bych chtěl jakoby akcentovat to, v čem to možná, že teda nějaký společenský selhání není jako selháním elit nebo politiků, ale je vlastně selháním nás jako někoho, kdo se podílí na vytváření těch pravd, jo? Když budu mluvit hlavně k umělcům, když se rozlínu, ale částečně i jakoby zase k nějakým, ke studentům, k zástupcům akademické obce. Kdo jiný než my jako jsme u infrastruktury toho, jak se pravdy nějakým způsobem utváří, jak složitě se jakoby formulujou. A proto bych vlastně chtěl víceméně, že by to byla nějaká teze nebo nějaký program, ale opravdu spíš jenom dát důraz na to, že ten problém možná spočívá v tom procesu, kdy se z informace stává ta pravda, nebo kdy se z vědění stává ta pravda, nebo kdy se z informace stává vědění. Protože toto jsou všechno jakoby velmi jako podstatný jako přesuny. Informace nikdy, nebo fakt jako nikdy nemůže jen tak sám o sobě zakládat tu pravdu. A dokonce ani ne vědění. Vědění možná je trochu jako konsenzuálnější, smírnější termín než ta pravda, která zní tak jako vážně. Ale to, aby informace pro mě znamenala nějaký vědění, tak v sobě prostě musí mít nějakou jako transformativní moc. Nejde jenom o to, abych něco věděl. Nejde jenom o to, abych viděl, co se, já nevím, děje v Sýrii. Ale já potřebuju mít i nějaký morální jakoby background k tomu, aby to ta informace se mnou dokázala nějak pohnout, abych ji reflektoval nikoli jako aha, to vím, ale jako něco, co opravdu jako mění nebo obohacuje ten horizont mýho uvažování. Další problém, který je s tím spojený, je vůbec problém jazyka, nebo možná to právě není jako pravda, co bychom ztráceli, ale možná je to daleko spíš jakoby jazyk, jo? To znamená ta infrastruktura té pravdy. A tím jazykem samozřejmě nemyslím jakoby nějakou češtinu, angličtinu, ale myslím tím prostě sociální jazyk, nebo kulturní jazyk, vizuální jazyk, prostě ten systém významů, skrze který mezi sebou jakoby komunikujeme. A tam jako spatřuji velký problém. Podstupujeme čím dál tím větším fragmentarizaci, ať už
disciplinární, sociálně, skrze nějakou stratifikaci, ale speciálně v umění je to jako nesmírně palčivý problém. Ve chvíli, kdy prostě umění jako ztrácí třeba schopnost oslovovat nějaký jako širší publikum a možná, že se do značné míry jako uzavírá samo do sebe. To znamená velký důraz jako na to, jakou roli v naší praxi má jazyk a jakou roli samozřejmě v naší praxi hraje etika. No. To, že dejme tomu je někdo vědec, to, že někdo je umělec, to neznamená, že prostě naplňuje nějakou metodu nebo nějakou formuli, ale to prostě znamená, že má nějaký závazek vůči tady té infrastruktuře pravdy. A už opravdu nebudu moc zdržovat a možná už poslední obrázek, poslední závěrečná jako myšlenka a možná i vlastně nějaký obrat k umění, k tomu, jak vlastně zase umělecká práce s tím může souviset. Nejde teda jenom o to, že umělci vytvářejí díla, které komunikují nějaké myšlenky a dejme tomu snad i nějaké pravdy, něco, s čím se třeba můžeme identifikovat, něco, co nám může jako právě rozšířit nějaký horizont. Ale umění je právě jakoby prací s tím jazykem, s tou tvárností, nejenom s tou myšlenkou. Proto je třeba strašně důležitá nějaký fyzický rozměr umění, to jako určitýho rozhraní, což si myslím, že když se konečně jako vrátíme k tomu videu, že je tam jako nesmírně patrný, jakým způsobem pravda jako něco individuálního, jako něco založeného na nějakým osobním postoji, se předává třeba daleko spíš pohybem nebo oblečením nebo prostě nějakým chováním, než třeba v tom médiu řeči nebo textu, který se vždycky zná tak jako vážný a právě už spojený s nějakou pravdou v nějakým jakoby analytickým nebo filozofickým slova smyslu. Dobře, už jsem přečerpal čas, tak poslední závěr. Co si počít? Myslím, že bychom mohli zaujmout jako nějakou dvojí taktiku. To znamená, dejme tomu, že teď jsme, že všichni souhlasíme a že jsme jako rozkryli, že ten pojem post-truth, postpravdy je jako nějakým způsobem špatný nebo je nějakým způsobem poškozený, ale přesto i za vědomí tady toho, nějakým způsobem můžeme právě pracovat s tou situací. S tou situací ve chvíli, kdy teda média, mainstreamová média, běžná prostě populace, mluví o tady těch problémech, o kterých samozřejmě my jsme si v umění a v akademické sféře povídali už jako spoustu dekád. Čili jako využít tu situaci k tomu, aby jsme zase dokázali do ní vnášet nějaké podstatnější body nebo pravdy možná i nějakým způsobem. To znamená, aby jsme zase nebyli jenom ti obrazoborci, ale aby jsme nějaké pravdy vytvářeli. A to je asi možná ten závěr, tady ta dvojí taktika. Díky moc za slova. Bylo to jako hodně, vlastně teď mám problém, co jako z toho vypíchnout. Líbí se mi vlastně ta základní otázka nebo ten základní jako paradox toho, že teda vlastně postpravda jakoby sugeruje to, že nějaká vlastně pravda jakoby byla a možná i jako tím bychom se vysvětlili třeba nějakou úspěšnost toho pojmu, že vlastně, že je velmi jako vlastně srozumitelný a že vlastně v sobě má jakoby nějaký zakódovaný vlastně nějaký hodnoty, že je k čemu se jakoby vracet a proto si o tom třeba tak rádi čteme a to mi přijde jakoby fajn a na druhou stranu taky to se mi jaký moc líbilo, jak jsi mluvil o tom, že vlastně najednou se zdá, že nějaký filozofický problémy, který jako už tady jsou vlastně dlouho, tak najednou jsou nějak jakoby komunikovatelný vlastně v té jako společnosti, ona ta společnost sama o nich mluví, což jako vlastně, my jsme měli být jako šťastný, jo, jako vlastně určitě by jsme smutný vlastně trošku teď, ale to je jako, to je vlastně nějaká příležitost, ale možná jsme právě smutní z toho důvodu vlastně, že máme ty komnaty vlastně těch ozvěn a vlastně ty bubliny, ze kterých se nemůžeme prorazit a tak, takže to jsou určitě velký výzvy, které před sebou nějak máme a i díky za to, že jste tak hezky pojmenovali, že jste ukázali nějaký třeba možný jakoby východiska. A teď bych teda dal prostor vám, divákům a spolu účastníkům debaty. Prosím, zkuste začít jako spíš než vlastně nějakýma generálníma jako příspěvkama, třeba
který určitě budou taky vítaný. Zkuste spíš jako začít nějakýma jednotlivostma, nějakýma konkrétníma problémama, které zazněly, případně i spojte s otázkou. Já jsem postavím, bych na vás jakoby viděl a vyzýval vás. Tam jsem viděl jednu ruku před kamerou. Jo, jenom, že ten příspěvek spadá do té kategorie, která je tady v začátku ještě dopovězená. Jo, dobře, tak zkusme, jestli někdo má tu dovolenou, domluvený příspěvek, a když ne, tak hold, budeme se začít s vámi. Je něco, co vás třeba konkrétně zaujalo z těch jako věcí, co byste chtěli jako zdůraznit, nebo se na to doptat třeba, nebo poukázat na nějaký jako na nějaký zapeklitý věci v tom, co tady bylo řečeno? Nic? No tak budeme muset jít na už jako, budeme muset dělat bomby, tak pojďte do toho. Já bych možná začal tím, že vlastně tak jako Paolo hovoril o nějakém problému rozštěpení mezi reprezentovaným a v tom reprezentaci, tak mně přijde, že vlastně v současnosti jsme jakoby dospěli do nějakého historického bodu, v kterém se vlastně spojily také dva protichodné pohyby. Ten první pohyb je pohyb z toho vytváření univerzálního komunikačního priestoru, v kterém jsou si všetci aktéry a aktérky rovní. Mm-hmm. A ten je možný na základě toho druhého pohybu, a to nějaké absolutizace vědeckého poznání, které umožňuje právě možnost takéto kybernetické zosvědčovanosti těch aktérů v nějakém univerzálním komunikačním poli. Ten problém potom, který z toho nastává, je to, že to samotné vědecké poznání, které bylo absolutizované, se paradoxně stává absolutizovaným a zároveň předmětem puhej věry. Protože si zoberte tady příklad klimatické změny, které prostě trápí se z nějakého divného důvodu fakt otázkou věry. A lidé prostě neveria na fakty. A to je právě ten zvláštní moment. A mně vlastně přijde, že v tom se vlastně otvára možnost vidět to, ako se ten predel mezi tím, co je pravda a co nie je pravda, stává podmieněný, alebo sa vynára ta plošina, na které je možné urobiť distinkci mezi pravdou a nepravdou. Nějaké mytologické pole. V tom se chcem vlastně vrátit k tomu Sokratovi, protože ten Sokrates vlastně má ještě istých predchodcov, kteří urobili ještě predkrok, který predpokladá možnost Sokrata. A to je právě to rozdělení mezi mytologiou a filozofiou. Mytologie jako nějakým intenzivním podložím, z kterého potom vyrastá ta filozofia jako nějaká precizácia lingvistických konceptů. A vlastně, co z toho vyplývá z toho to, že vlastně věda se stává infotainmentem a tím pádem je nějakým způsobem takým, to, na to přesně právě narážel Vašek v tom svém příspěvku. A vlastně utvára se vlastně, já to vlastně vidím strašně pozitivně z toho hlediska, že ta postpravda nám vlastně ukazuje na to, že skutečnosti to není problém postpravdivosti, ale predpravdivosti, jako o tom hovoril v jednom svojej esi právě Češ Ondřej Slačávek. A vlastně je tu, a vlastně ta poptávka, která tím pádem vznikla, je poptávka po istom budování právě tej nelingvistické, obrazové, estetické struktury toho podloží a možnosti, z kterých vyrastají potom ty konkrétné filozofické koncepty, ale ty velké pojmy tej doby, tej ideologie, tej společnosti a tak dále. Budování prostě právě těch infrastruktur, že právě se otriasají nie ty superstruktury, ale ty infrastruktury. Super, děkuji. Chcete na to nějak jako reagovat, něco dodat, nebo souhlasíte s tím? Já možná bych samozřejmě strašně děkuju za tu poznámku, ale vlastně bych si v něčem trošku jako dovolil nesouhlasit, protože ta otázka toho jazyka, když ty navrhuješ nebo navrhuješ vlastně tady ten univerzální jazyk, tady ten jakoby internet, který jako bude nějak jako nějakým univerzálním komunikačním kanálem, tak samozřejmě to nemůžeme brát jako doslova nebo vážně, úplně vážně, protože my víme, že internet je jako velmi jako mocenskou zase strukturou, jo? Že všechny ty naděje, které byly do něj vkládané jako do nějakého politického třeba média, jsou prakticky všechny jako nějak jako zklamávané postupně. A naopak vidíme, že i ať už ty geopolitický nebo třeba sociální třídní vztahy se jakoby dál jako opakujou na tom internetu. Jo? A tudíž já bych ten univerzální jazyk, o kterém jsi jako mluvil, jako možná funguje na úrovni geometrie, nebo jako nějaká abstrakce. Ale já bych znovu chtěl vlastně asi spíš jenom zopakovat, že
já cítím obrovský problém jako s jazykem, obrovský problém se srozumitelností mezi uměním a veřejností, mezi odbornou a neodbornou veřejností, mezi lidma jako napříč sociálně. Já taky moc děkuju za ten příspěvek a vlastně pro mě jako v tom zaznělo, nevím, jestli jsem to úplně správně pochopila, to bylo jako velice komplexní to vyjádření, určitý jako technologický determinismus, jo, tak jakože prostě vytvořením těch technologických nástrojů prostě znamená, že okamžitě my vlastně pochopíme, že ten nástroj nám dá i určitou novou metodu, ale vlastně my máme ten nástroj, ale jako metodu vlastně používáme, aplikujeme nějakou jako starší, nebo prostě, která se vytvořila v nějakým jiném prostředí, prostě neznamená to, že když máš technologický nástroj, tak víš, jak ho používat, yes. Jo, a kriticky. Tak vlastně v tom mně přišlo, že to, co já pořád vidím, je, že ta kultura komunikace, což myslím, že je ten problém, na který vlastně tady všichni narážíme, je v tom, že vlastně, když je umožněná momentálně a je nějak rozvíjena technologickýma novýma platformama, ale rozhodně pořád vlastně v ní funguje ta obrovská míra té latentnosti, těch latentních cílů komunikace, kdy vlastně mnohé je viditelné, mnohé se může skrýt za slova a za obrazy, ale zároveň je to o těch nějakých očekávaných vyjednávání, o těch latentních cílech, které jsou vždycky jako součástí, jsou to jednou hlavní strukturou té společnosti a ta se jako asi nebude reorganizovat. Jo, to, co vlastně o té komunikace my očekáváme, tak to je vlastně pro mě ta důležitost, co zůstává vlastně uvnitř toho sociálního jednání, který pak může mít různou podobu, ale nebude se odehrávat jenom a výhradně na těch nových technologických platformách. Díky. Já bych možná se vrátil k té performativitě, on to vlastně souvisí s tím, co je neviditelné, co je vyloženě nereprezentovatelné, protože my, když mluvíme o pravdě, tak většinu času mluvíme o té reprezentovatelné pravdě. Mm-hmm. A i když se tady jako dozvíme spoustu nových věcí, tak zítra budeme pokračovat stejně většinu dne, budeme mluvit o pravdě jako o něčem reprezentovatelném. Kolik je hodin? 20, 20.00, je to pravda nebo ne? Jenomže ta pravda, o které tady vlastně mluvíme, v smyslu té performativity, je něco trochu jiného. A i ti postmoderní filozofové, oni vlastně skoro všichni reagovali na ten Nietzscheův postřeh, že pravda není momentem jazyka. To není něco reprezentovatelného. Pravda je něco, co působí, to je působení. Němci mají třeba to slovo Wirken jako působí, ale toho mají slovo skutečnost, Wirklichkeit. To znamená, že my opravdu přeceňujeme, co slova znamenají a podceňujeme, co dělají. To my vlastně objevujeme dnes i pomocí toho pojmu postpravda. Vlastně díky němu vidíme, že on není podstatné, jestli ten pojem postpravda je pravdivý nebo ne. On je mnohem důležitější, že nás přijmělo k tomu, aby jsme se tady setkali a mluvili o tom. To znamená, že ten pojem působí. A tohle je v tom spočívá jeho pravdivost. Díky. To se vrátilo jako tu parafrázi, o který jsem mluvil na začátku z toho článku na tom ČT24, jak ten Trump jako v té diskuzi řekl, že to jsou jenom jako slova, no, jako s tím nějak jako koresponduje a vlastně něčem bychom se s tím třeba i shodli. A dál se ptám teda diváků nebo vás, jestli přece jenom možná bych jako zkusil ještě pak apelovat na to držet ty jako dotazy nebo třeba i komentáře vlastně jakoby méně komplexní, protože ten problém je jako strašně komplexní, jo? Tak zkusme jako se podívat na nějaký konkrétní problém, jestli nějaký jako vidíte třeba. Já mám takový dotaz asi, že já vlastně jsem si soudu ty debaty představoval, jak asi vlastně vypadá svět, kterým jako vyhraje nějaký extrémní postpravdismus, kde jako vlastně ten termín jako se vychýlí někam do červených čísel, kde jako to jako propukne. Já vlastně jsem si říkal, jak by to asi, jestli bychom se chovali jinak, nebo jestli by teda politická naše reprezentace prostě nějak rozdivočila, dělali by se nějaký nepředpokladatelné věci a vlastně tohleta, pořád se mi to nedaří. Jakoby vlastně si mi zdá, že to tak trochu... To nejde, protože pod tím pojmem, jak jsem říkal, pod tím pojmem těch emocí, pod tou kapotou, jsou ty objektivní fakta, ale nikdy neměla takovou moc, jako mají dnes. To jenom prostě není to zjevný, oni prostě byli digitalizována, matematizována. Dnes už prostě všechny procesy, které se odehrávají, všechny věci, které vznikají,
alespoň v jedné ze fází svého existence procházejí digitálním zpracováním. To je to objektivní, objektivizované zpracování, nejen poznání, jako veškerého světa, veškeré existence vlastně. To znamená, že to, co říkáš vlastně, to se ani nedá představit, protože to jakoby potlačuje jakoby tady tu skutečnost toho, té pravdy zatím. Že se jako zdá, že vlastně taky v tom, co říkáš, jako, že se jako trošku zazmívá, že vlastně ta fakta taky hrají jako roli v tom, že když jako pořád říkáme, že jako, že je to pravda a že někdo pořád jako lže, tak já, že když jako říkám pravdu a mám ty ověřená fakta, tak jsem nějak jako lepší, že jo, nebo vlastně to skýtá ten jako můj kapitál a tím se vlastně ale zapojuji do té jako diskuze a nějak to dál funguje. Já bych se zeptal přece jenom na jednu věc, která mě při té jakoby přípravy jako tak nějak ležela v žaludku a zajímala mě, jako jak se díváte teda na to, primárně teda vy, ale klidně vy, jak se díváte jako na to, že vlastně ta situace jako přece vtipná, že nějaký jakoby média používají vlastně ten pojem, jakoby masový média, zatím myslím, prostě noviny nebo televize, používají jako ten pojem pospravda, ale jakoby zároveň jako sami jakoby přispívají k té jako hodně jako té jako skutečnosti nebo k nějakým těm procesům, který ten pojem jakoby popisuje, že jo? Teď jako, že si přečtete na dnes jako článek jako o tom, že je jako nějaká pospravda, že teda to znamená to a to, že to znamená, že Trump jako že lidi jako co chtěli Brexit, že lhali, a najednou, ale pak vidíte vlastně jako úplně ty jakoby průhledný jako strategie, které se tam jakoby dějou vlastně na stejné úrovni, třeba v komunikaci těch s těma fotkama, jo, tam to je asi nejzřetelnější prostě, jak jako prostě se přerazují ty jako ilustrační fota jako k těm jakoby článkům a jak třeba jako vidíte, jak ten editor prostě jakoby vybírá přesně to, jako co do toho jako sedne, do toho strojuje jako a rozjede se to. Jako, a lidi na to budou klikat a prostě prodá se víc jako reklamy a tak, tak jak se jako díváte na tohle, jako, že vlastně, že ty média jako se snaží jako reflektovat něco, co sami vlastně trochu vytvářejí nebo spolu vytvářejí, to jako, jak to jako dobře, špatně, nebo spíš nějaký jako jejich nástroj k něčemu? No, tam možná přichází do úvahy vlastně ten pojem, který si jako chtěl, abych o něm mluvil, ačkoliv mi připadá, že by to celé zkomplikoval. To vás vlastně chtěl, ale věc s tím sebezavinutím skutečností. To intuitivní jako pochápání role médií v našem životě je takové, že mediální realita je něco jiného, než to, co my žijeme. Jenomže to, co vlastně říkáš, dokládá právě, že je tady vlastně uzavřený obvod mezi tou skutečností a tím médií a je tak těsně uzavřený a ty cykly jsou tak rychle, že to vlastně už nedá oddělovat. To je vlastně další verze toho, té nemožnosti oddělovat. A já to mám jako velmi silně spojené s toho, když jsem učil na FSS v Brně asi 7 let, tak jsem studentům zadával úkol mediální diety. Po dobu týdne nesměli používat žádná média, kromě knihy. A v součástí toho úkolu oni vlastně zjišťovali v průběhu toho času, co vlastně všechno spočívá v tom úkolu. Jako zjistit, jako splnil se ten úkol, když jsem v obchodě a tam hraje rádio. A takovýhle problémy tam nastávali, to řešili a to bylo vlastně úžasné, že se na tom spoustu naučili. Jenomže ten závěr, ke kterému naprosto spolehlivě každý rok dospíval, spočívali v tom, že přestože si na začátku mysleli, že tím, že jako vypnou ta média, že jde o tu dietu, že budou jaksi žít jako jaksi autentičtější život, že budou jako mluvit jako s lidma tváří tvář a že budou mít víc na přemýšlení a budou jako vnímat ten svět bezprostředně, tak navzdory tomu na konci vždycky dospěli k tomu, že se cítili otržení od reality. Jo, to je možné. Máte něco někdo k tomu, třeba k té otázce, nebo vlastně k té odpovědi, nebo nějakou novou otázku? Jo, zatím nic, asi. Vidím, že někoho to trošku ještě zraje, jak jsi říkal o tom, jak ty média vlastně začala používat ten pojem, nebo jak se vlastně snaží reflektovat, tak já vlastně si myslím, že oni na to vlastně nereflektují vůbec, že to je jenom jako zdánlivý nějaký jako pohyb, nebo takhle, že vlastně k té výstavě nějaký katalog, kde taky úplně mini research nějakých nějaký četnosti výskytu, je tam prostě nějakých článků, kde jak se to vyvíjelo v čase, jak se začal používat a tam
jenom jako už z těch názvů, těch článků, kde se vyskytuje to slovo, tak jde vidět, jak se to čím dále rychle jako vlastně se vulgarizuje. A právě v tom, v té rychlosti těch cyklů, to, tam není jako možný vlastně, aby že tam není ta sdílená platforma, kde se to teda zreflektuje a pak si teda pochopíme, nebo oni to pochopí, jak ho používat, ten pojem, že vlastně to není možný. Aspoň jako podle mého názoru. Takže vlastně to je, on se mu hodí jenom jako další nějaká jako senzace, něco, co zjednoduší, jak komunikovat tohle jako téma. A myslím si, že to teda pak to potom spadá víc jako zase do toho infotainmentu. Teda. Že vlastně jako jsem trochu jako skeptický k tomu, jestli jako ty média jsou schopný ty jako sebereflexe. I kvůli ty jako akceleraci toho. Jo, to je zajímavý tím teda, že jakoby vlastně ta zpráva o té jako pospravdě se stává nějakou další v té řadě. Jako, můj oblíbený článek jako medicína v době pospravdy na Urology Times. Pocitujem na Wikipedii. No, vlastně mě jako napadlo, že to, co říkal Václav, že možná byl nejlepší ten článek z Wikipedii spíš smazat vlastně, jako, a tak, ale vidíme. Andrea chtěla No, že mně vlastně přijde, když se bavíme konkrétně jako o instituci médií, a to je pak otázka, jak už právě jako i použít zrovna pojem jako instituce, už taky jako směřuje k nějaký komplexitě a k tomu, že někdo vlastně tu komplexitu řídí a nějak hierarchizovaná. Tak mi spíš přijde, že vlastně došlo k nějaký konfiguraci jako dlouhodobý situace, dlouhodobých faktorů, které se dějou. Vlastně to je důležité si říct, že to není vlastně něco, co teď jako procházíme nějakým ontologickým zlomem, nějakým řezem prostě. Že to je stejně jako prostě je to vlastně rámování zase reality, jako ukázání výseku a pojmenování prostřednictvím něčeho, jo. Ale že vlastně to, co se tady asi snažíme prostě společně říct, je, že existují nějaký dlouhodobý komunikační tendence, sociální jednání, technologický vývoj, který společně vytvořili situaci, ve který i ty média se vlastně zrcadlí jako jedni z mnoha aktérů, protože vlastně se oslabuje ta jejich dominantní pozice, kdy se vlastně dochází k nějaký zviditelňování mnohosti těch sociálních aktérů a těch agentů, který můžou nést a nárokovat si jistou informaci a také se nárokovat jistou pravdu. Jsou nositelé té pravdy, kde vlastně myslím si, že tohleto jak oslabení a mediální komunikační síly, které vede k téhletý zviditelnosti mnohosti, že i ta sama média to vidí, hrozně souvisí jako s oslabením vůbec. A tady myslím, že to zaznělo od Pala, se selháním jako vlastně toho vědeckého obrazu světa, té expertnosti, kdy vlastně média sama o sobě jsou vlastně jenom komunikačním platformou, přes kterou vlastně přicházejí experti, kteří jsou konkrétním odborníky a tedy oni přicházejí s těmi jednotlivými fakty a média jsou vlastně jenom platformy šíření. Pak je otázka, jaké odborníky se zvou, jo, jaký obraz potom o tom světu nám předkládají. A vlastně to je vůbec otázka toho, že vlastně vždycky se říká get the bigger picture, jako dostat se tam, mít tu celistvou představu. A tady je jasný, že za A ji vůbec nedostaneme a za B už ji teda nedostaneme z toho poslední místa, který se tvářilo, že nám ji předá. Jo. Takže vlastně v tom si myslím, že ten obraz světa tvoření tím expertním věděním jako úplně selhal, prolomil se a tím pádem se prolomila i ta dominance médií a vlastně najednou vlastně se ukazuje, že je to vlastně jako komunikační kanál a vlastně přicházejí a zviditelňují si ty další komunikační kanály a v tu chvíli ty média se začínají reflektovat jako jedny sami z mnoha, jako jedny z mnoha nositelů možností, jako jeden z mnoha informačních kanálů. Ty, když mluvíš o té ontologizaci, že k ní nedochází, já bych možná jako nesouhlasil, nebo nevím úplně přesně, co ty myslíš. Já si rozhodně myslím, že to, co tady rodí, tak asi nový druh gramotnosti, tak jejich součástí je citlivost k právě tomu ontologickému rozměru komunikace. To působení, že ta slova něco dělají. Oni nedělají nic menšího, než vytvářejí skutečnost samu. Já používám ten příklad, který srovnává ty dva výroky. Jeden je Margaret Thatcherová, nic jako společnost neexistuje, existují jenom jednotliví muži, ženy a rodiny. Mm-hmm. Na druhé straně máme citát, ta slogan pro Altu, dnes už neexistující, ale říká, společnost se nedá škrtnout. A my teď vlastně bychom mohli v rámci toho starého postoje k pravdě se ptát, kdo z nich má pravdu. Mm-hmm. A
Ale vlastně to není úplně podstatný, to má pravdu. Mnohem důležitější otázka je, jakou skutečnost ten, který výrok vytváří, jaké politice vede, mm-hmm. jaký svět pod jejím vlivem vzniká. Díky. Já bych navázal asi spíš na to, co říkala Andra, ale myslím si, že to souvisí s tímto jako ty instituce. Protože to si myslím, že je zajímavá otázka. Jestli jako vlastně teda máme v současnosti nějaký jako instituce, které vlastně jako garantují nějak jako pravdu, že? Protože nějaký bychom měli asi mít, máme třeba ústavu, ve které se jako musíme nějak jako pohybovat, máme třeba nějaký jako jako soudy, a pak vlastně najednou vidíme, že tenhle ten třeba, že ty procesy, které se dějou, začínají jako ovlivňovat i ty velký státní vlastně, řekněme, instituce, třeba ty centra vlastně po to, jako vyvracení těch hoaxů, prostě, jo, jako teď jako hitrý, že to dělá taky prostě. Tak jako co na tom to říkáte, jako vlastně kde, jestli teda nějaký, jakou roli by v tom teda měly vlastně hrát instituce v vlastně nějakým jako procesu? Věříte mě nějak třeba? No, jestli můžu vlastně, tak bych řekl, že to se vlastně vztahuje tomu, co jsem říkal o tom cíli toho osvícenství. Ty instituce vlastně nám vždycky pomáhaly vědět, co je pravda, co není. A nedělám si úplně iluzi, že bychom ji najednou už nepotřebovali. Oni zase vznikají, že vznikají nějaké ty útvary pro sledování fake news nebo trollů, nebo takového jako vládní iniciativy. Takže oni budou vznikat. Ale myslím, že jako cílem je, abychom je posledku nakonec nepotřebovali. Bo ta instituce je vlastně jakási berle, jakási pomůcka. A tím cílem je vlastně jakoby vtělení té schopnosti poznat to. Což jako nejde bez toho konstantního učení, zkoumání věcí, živého dynamického vztahu k poznávání. Což je něco, co se stává standardem. Sto let zpátky člověk vyšel ze školy nebo odešel od rodičů a měl určitou sadu toho, jak fungovat ve společnosti v různých situacích. I těch situací nebylo moc, moc se nerůznili. Dnes jsou radikálně jakoby rozmanité, neustále vznikají nové situace a musíme neustále improvizovat. To znamená, my jsme tlačeni do toho, abychom se stávali svými vlastními arbitry, svými vlastními vychovateli. Takže jakoby ty instituce sice budou ještě vznikat, ale čím méně bude vznikat, tím méně. Je to nesmírně, já jsem ještě teď jako opařený tou otázkou, protože máme tady Národní muzeum, máme tady historiky, který jako mluví přeci jako o tom, jak to bylo, jo, pořád ještě. Ale co si s nima počít, co oni si počnou jako v tady té situaci. Možná, že bych i souhlasil s Palem, že vlastně ta infrastruktura toho jazyka, pravdy, komunikace se jako bude asi čím dál tím víc přesouvat od těch institucí k nějakým paralelním, jako network-based strukturám. Ale to jako vůbec neznamená, že bychom jako měli ten instituciální rozměr nějak jako zahodit. Naopak jako mě to minimálně vyvízí opravdu zase k tomu použití té dvojí taktiky. Nejde jenom o to, aby prostě historici si teda lpěli na tom, jak to bylo, nejde o to, aby filozofové jako vykládali teda furt ten poststrukturalismus a říkali, jak ta postpravda je jako nesmysl, ale naopak, jde o to jakoby cítit i tu performativní váhu. Tu performativní váhu, kterou furt identifikujeme a analyzujeme sociologicky, politologicky, filozoficky, jako u populace, u společnosti, tak musíme přiznat i sami sobě. I my máme prostě tady ten, jakoby, to, co říkáme, prostě má nějaký performativní jako rozměr. Někdo si to třeba pustí na artičoku a něco to třeba jakoby vyvolá. Jo? A to mi jako nepřestává mě to fascinovat. Díky. Vlastně přišlo zajímavé, jak Pavel říkal, jako, že ten trošku znejistil jako na tom záběru, když si říkal, jako, že bychom to jako měli dělat nějak jako sami v sobě, jako, nebo že vlastně ty, nebo ty jsi použil slovo jako my, jako, vlastně já jsem si říkal, co to jako my jako znamená, jestli to znamená jako já jako jednotlivec, nebo právě jako, že vlastně nějak se jakoby přebírá to, co vlastně mají na starosti ty instituce jako do nějakých jako alternativních institucí, nebo jak to jako vzniká, nebo
jo, co ty sítě a tak. A to jestli ty instituce bys ještě něco... No mě ještě k tomu tak napadá, jakože... Tím se asi vlastně vracím k nějakým právě k té tezi o performativitě a ty neustálý přítomnosti, zpřítomňování a žití nějakým jako repetitivnosti a přítomnosti informací. A tak vlastně ty instituce já mám spojený s něčím, jako je vytyčování cílů pro společnost. Jo, protože oni jsou prostě ty struktury, na které nám říkají, na základě kterých se má odehrávat jaké jednání. Struktura jednání, prostě základ pro společnost. Takže oni vlastně vytyčují jistou vizi budoucnosti. To, kam prostě budeme směřovat ekonomicky, politicky, přesně jako ta latentnost, to, jako co jsou naše normy a hodnoty. A tam si vlastně myslím, že to je vlastně ta důležitá změna jakoby formulování té budoucnosti, že vlastně třeba konkrétně ještě, já se do toho trošku zamotám teďko, ale zkusím to teďko zkonkrétnit na jednom příkladu, že vlastně když jsem se tak ještě si o tom přemýšlela, tak vlastně, co se v médiích momentálně hodně odehrává, konkrétně taková floskule, to je jako věštic křišťálové koule. Že vlastně jako se bojíme vytvářet vlastně nějakou dlouhodobou vizi. To se mě neptejte. A vlastně i ta ztráta jako víry v to expertní vědění, že vlastně nevěříme ani v předpověď počasí, jak bude za dva dny, hele, to se změní, to se podívej až zítra a na nory. Jo, takže vlastně prostě v tu chvíli mám pocit, že tady jako vlastně ta naše nedůvěra, vlastně to znejistění, to rozpustění těch stabilních hierarchických písků, těch informačních toků a producentů informací vlastně vede k obrovskému znejistění jako tezí o budoucnosti, ale my je potřebujeme. Neustále v tom, že potřebujeme někam směřovat, potřebujeme si vytyčovat to jednání a potřebujeme se v něm koordinovat, což je opět otázka komunikace zpátky a koordinace našeho jednání a dosahování nějakých společných cílů, protože pak je to otázka nějaký společenský anarchie, která může vést jako v nějakém stavu potom k jako ustanovení nových struktur a pak tedy i nového jednání. Ale momentálně jako možná se ocitáme právě ve fázi, kdy hledáme nový jazyk a nový koordináty toho jednání. Možná to je ta výzva, ve který najednou prostě může jedinec vystoupit a vlastně vzniknout nová instituce. Tím, že vlastně tuhle situaci nějaký jako transformace využije. No. Díky, vlastně zaujalo mě to, co jsi říkala s tou budoucností, že vlastně trošku to asi souvisí s tím, o čem jsem mluvila, jako s tím příspěvkem. Ten vztah k času je obrovský, no, jako že, problém vlastně, s tímhle, tím vztah k času, ke svý vlastní identitě. Identismu, že jo, tak a vytváříme ještě si nějaký ty ikony vlastně tím minulosti, tak vlastně najednou se nám trošku jako zabalujeme v tom procesu a tu budoucnost jako nevidíme, ani tím moc nemůžeme představit. Ani jo, jenom jako, abych to vlastně k tomu dořekla, tak to si myslím, že je obrovský problém jako hledání identity, že identity sebe a společnost jako bez otázky času, k čemu se vztahuješ a od čeho se pak vztahuješ pak do budoucnosti. Bez toho prostě jako jednotlivec a jako společnost nemůžeš fungovat. Tak to jako uzavřeme pane, toho. Díky. Máte něco o tom, nebo i těm institucím, jako myslím, že se nás nějak dotýkají? Co bych máte? Tady je otázka. Ano. Znamená to teda, že demokracie skončila? No jako to je zajímavá otázka, taková provokativní, já mě to, já jenom jako trošku rozvedu, jako mě to taky napadlo, protože jsem si teď nějak jako čet něco v té debatě a jako viděl jsem, jak je to hodně spojený jako s těma volbama, s tou politikou. Mm-hmm. A jsem si říkal, tak to je jako něco problém v těch jako volbách, že když se lidi jako rozhodnou na poslední chvíli podle nějakého tweetu, jako koho budou volit, tak to přece už je ta instituce vlastně těch voleb jako je nějaká jako trošku jako narušená, ne? Nebo jako, že trošku jako dysfunkční. Tak jenom bych to dodal vlastně té vaší otázce jako v demokracii a těm procesům, který se tady dělou. Já jako nevím, jako proč by měla končit. Já si právě naopak myslím, že bych v podstatném smyslu začíná. Do teď jsme vlastně zvyklí to břemeno rozhodování přenechávat těm autoritám, těm institucím, ty když vlastně mizí, erodují, tak my se ocitáme jako ta Merkelová se najednou stala jakoby tím vůdcem svobodného světa, jako možná to ani nechtěla, s kterým to možná nechceme, ale musíme se adaptovat. A jedna cesta je víc demokracie, druhá, jak vidíme, že hrozí, jakýsi regres vlastně. To není jako jasné, jak to opadne, je to výzva, je to příležitost. Fajn.
Já vlastně pro mě jenom velice krátce. Já si myslím, že to je právě výzva, a všichni myslím, že jsme se tady hrozně točili kolem etiky a zodpovědnosti. Jako k tomu to obrovské znejištění, který i se odehrává momentálně politicky, že jo, mluví se o Brexitu, o právě o tom, ty to nazýváš regresem zpátky, jako ukotvení v nějakých jako nacionálních, silných, autoritářských identitách kolektivních. Tak vlastně si myslím, že tady je možnost vlastně přijetí jisté zodpovědnosti za to být si schopen formulovat svoji vizi společně s dalšími a koordinovat tohleto formulování té vize, anebo podlehnutí strachu z toho mít tu zodpovědnost, převzít ji k té dané formulaci té budoucnosti. Jo. A to pak vede prostě k tomu dvojímu pohybu. K tomu v uvozovkách jako prolomení, nechci tady používat velký slovo jako osvobození, ale prolomení a přijetí té zodpovědnosti, anebo k tomu jako strachu, kdy vlastně cítíš jenom ten tekutý písek, který vede k tomu regresu. No, já si myslím, že vlastně musíme jako odlišovat třeba demokracii od nějakého liberalismu. Ten problém postpravdy jako kulturní problém ten, a zároveň jako politický problém. To jsou jakoby hrozně vlastně odlišní kontexty, které můžou jako fungovat jeden bez druhého. A máme příklady, já nevím, nedemokratických liberálních režimů na světě a naopak demokratických velmi jako ultrakonzervativních. A tudíž si jako nemyslím, že by demokracie nutně nějak končila. Samozřejmě se proměňují ty podmínky. A zároveň, jakoby, když ten problém pravdy v politice je přeci jen jakoby problém opravdu nějakého referenčního rámce, nějakého opravdu jako označování věci za takový, jaký jsou. Ale pak je tady úplně jako ten osobní jako rozměr pravdy, protože jako všichni každopádně pravdu potřebujeme. Jo? I sebevětší cynik jakoby nedokáže žít bez nějakého jakoby rámce, který by pro něj byl nějak směrodatný. Jo? A jako zase to jsou jako dva úplně odlišní kontexty. A buď budeme mluvit o postpravdě v jednom, nebo vlastně v druhém. Díky. Já bych se zeptal Jiřího, vlastně na základě zkušenosti, kterou jsem udělal s tou tvojí instalací, video instalací, tak mě napadla jedna otázka, která souvisí vlastně s tím hledáním teda vlastně těch kódů. Mluvili jsme teda o nějakém jako jazyku, pak jako o nějakém jako obrazu jazyku vlastně, nebo tak. A vlastně zdálo se mi, že v tom tvém videu hraje jako důležitou roli vlastně nějaká jakoby tělesnost, nějaký jakoby tělo. Nechci to nějak jako vysvětloval, ale spíš jako jestli teda ty nějaký tělesnosti, nějaký jakoby fyzickýho prožitku vlastně můžeme hledat třeba nějaký odrazový můstek jako v tom hledání vlastně jakoby pravdy, něco co jako když něco cítíme to opravdu, je to ta pravda. jako interpretovat to vlastní věci, ale jako určitě jakoby, aniž bych to se snažil nějaký pravdě definovat, tak ta tělesnost tam rozhodně hraje nějakou roli toho úplně jako bazálně jako ohmatávání nějakého prostoru vlastního těla nebo prostoru, který okupuje to moje tělo. Už jenom v tom úvodu vlastně se tam konstatuje nějaký jakoby zjevný fakt, jako tohle levá, tohle pravá. Pak se to teda jakoby jako nějakým způsobem problematizuje v to rámci toho videa, ale řekněme, že pokud bychom se měli bavit o nějaké jako potřebě nového jazyka, tak nějaké jako provázání s tou tělesností je asi jako důležitý i skrz to, jak právě jako my se jako virtualizujeme, nebo vlastně nějakou tu tělesnost jakoby v určitém slova způsobu jako ztrácíme, nebo tím, jak vlastně fungujeme online, že jo, tak tam se ta performativa jako projevuje jinak, ne jakoby tělesně přímo. Ale právě někde jakoby zase vzniká ta absence té tělesnosti, podle mě. Nedokážu to jakoby definovat, jakou roli by měla hrát v nějakém našem novém jazyku, ale rozhodně je to jedna z věcí, které jako máme tady, teď a máme jako jistý, jsou naše těla. Se to asi dalo stáhnout nejenom
jsem možná položil moc jako uce tu otázku, ale že vlastně i nejenom jakoby tělesnost, ale nějaký jako fyzický svět vlastně, no, jako nějaký jako objekty. Tak firma může nějak jako interagovat. Tak jako minimálně už v tom, a to už tady jako padlo, jako to, co, ty, co dělají slova, než co znamenají, jakože vlastně, že jsme se také tady sešli a jsme tady jako fyzicky, jako vlastně je možná mnohem podstatnější, než kdybychom si ty věci načítali jako každý zvlášť. A možná bychom došli úplně k jiným závěrům, kdybychom si přišli teďka všechny ty příspěvky jako psané podobě, ale to, že se jako tady na sebe díváme a jak můžeme to řešit nějak jako i na této úrovni, něco znamená, ale asi je to důležitý. Díky. A co to znamená? Že to bude pro vás úplně jiné, když se na to budete pozerat, co vás znamená. Já možná jakoby dvě souvislosti jsem si poznamenal. Jednak, že jednou z těch příčin právě je ta tělesnost, nebo to, že ta naše kultura, která vlastně přeci jen byla založená na textu, na knížce, jako autoritativním médiu, na nějakým verbálním přesvědčování, na nějakým souboji argumentů, politika jako souboj argumentů. Jo. A najednou zjišťujeme, že tady to jako nefunguje. Najednou zjišťujeme, že právě třeba nějaká, jako nějaká svůdná hra na tu tělesnost, na tu materialitu, na nějaký jako lesklej povrch toho produktu, je najednou daleko důležitější než to médium toho textu nebo nějakého verbálního přesvědčování. A to jako není vůbec náhoda. A dokonce to nesouvisí jenom s těma mediálníma technologiemi, které právě tohle jako umožňují. Ale to prostě souvisí s tím, že právě teď se jako konfrontujeme s tím, že to nejsme jenom my lidi, co jako obýváme tuhle planetu, kterou jsme si v průběhu toho jako dokázali zničit, že prostě je tady samotná ta planeta, nějaký ekosystém, který je teda už narušený. Ale zároveň, že tady je třeba umělá inteligence, se kterou se čím dál tím víc úplně nezbytně jako nutně jako potýkáme. Jo. A tady ten jako vlastně nějaký střet jako s tím mimolidským, ten jakoby nějaký rozpadký, jednoduchý, antropocentrický, na člověka zaměřený perspektivy, je jako velký moment toho, kdy jako jsme ztratili tu pravdu. Jo. Pravdu ve smyslu třeba nějaký univerzalizující jakoby tendence, nějakou moderní, osvícenskou třeba i pravdu. A úplně druhá věc, jakým způsobem samotný to médium obrazu se stává vlastně hodně jako hmatatelný, jako objektový. Jo. Je to vidět i v tom Jiřího videu, i třeba v té ukázce, kterou jsem se snažil neumětně nějak vložit do té své prezentace. Obrazy nejsou jako nějaký transparentní okna, do kterých bychom se koukali jako na nějaký fikční světy, ale obrazy jsou jako hodně jako ve silném slova smyslu přítomní, jsou tady, my se jich dotýkáme, my skrze ně ovládáme, skrze to rozhraní těch obrazů jako ovládáme tu naší sociální zasítěvanou existenci. Já bych tady možná akorát potrhl to, co říká Václav. To souvisí s tím, jak se říkal, že bychom možná mohli souvisit s tím Trumpem. Já mám možná ještě lepší příklad, Jared Taylor, bílý suprematista, rasista, americký suprematista, vlastně říká, pravda nestačí. A nám nezbývá než s tím souhlasit. My jsme prostě zapomněli, že lidé nejsou jenom hlavy, že to není jenom mozek. Že my máme taky těla a my musíme brát v potaz jejich afektivitu. Myslím, že jako bych se ztotožnila a zároveň myslím, že tady docela zásadní věc, možná další pojem, který by nám mohl pomoct, je to, na co jsi narazil ty, a to je hybridizace. Vlastně hybridizace toho celého společenského kontextu, který se vlastně opravdu rozpadá do různých možností a komunikačních kanálů, ale i nás samých ve smyslu prostě toho, o čem mluvil Jiří, o té naší jako fyzické existence, o těch online avatarech, tak si myslím, že ten termín hybridizace je tady vlastně docela nápomocen do té diskuze. Mm-hmm. To je všechno. Máte někdo nějakou otázku? Tady už, ano. No a vlastně ten termín postpravda, jak je jakoby vystavený, má v sobě už nějaký negativní jako konotace, že se od pravdy vzdalujeme, ale není to teda v zásadě po tady té debatě naopak tak, že my se té pravdě přibližujeme, že skrz vlastně nový média, internet, internetovou síť,
My se vlastně bojíme, že tam se generuje ta nepravda, ale není to naopak nástroj, který nám umožňuje prostě obrovské možnosti jako konfrontovat výroky, obrazy, porovnávat a naopak tu pravdu přináší. Já myslím, že si přesně vystihl možná tu, ten záměr, jako s kterým jsme do téhle diskuze vlastně šli. Nebýt tady za ty cyniky nebo za ty jako postmoderní jako relativisty a odsuzující pravdu, ale naopak jako ukázat, že jako pravda nezmizí, jo? Pravda je pořád nějak tady, působí. Si myslím, že to post vlastně může indikovat nějaký vzdalování, ale vlastně slouží ke zvýznamnění toho. Pořád to není jenom post. Pořád je tam ta pravda. A to si myslím, že spíš jako zvýznamňuje, přitahuje tu pozornost a jde o vytvoření určitý společného jednání, v rámci kterého se bude vykomunikovávat. No, ale mít zase to z toho, jako, hodná to ve mně. Jako, není to přece zase jako tohle z toho, jako víra, jako, jak jsme se třeba bavili o tom, že vlastně do internetu byly vkládány nějaké jakoby naděje vlastně, jako na tu demokratizaci, není to jako vlastně nějaká jako stejná chyba, jako, kterou bychom teď zopakovali, jo, jako strukturální, nebo jo, že jako, no, říkám vlastně něco jiného, než teda, že internet je fajn. Tak, jsme moc optimisti. Tak já nevím, já jsem myslím, mám dojem, že jsme všichni mluvili o výzvě. To není jasné, to je opasné, je to příležitost, my ji nemusíme využít vůbec. A hlavně jako tady prostě není řešení, jo? Ani technologický, ani politický. A to je další jako součást toho problému, toho, proč najednou se mluví o té postpravdě. Najednou myslím, že jako širší vrstvy opravdu procitli z toho, že tady teda jako není, že ten západ není jako tak krásný, jak jsme si ho manovali, že ten konzumní život není jenom jako o těch jako pozitivních věcech. A že jsme zjistili, že prostě v životě, v politice jako nejsou nějaký definitivní řešení. A že jsme právě tady odkázaný jako, jako jsme odsouzený k tomu vztahu, k té pravdě. Ten vztah není jako nějakou jako nějakým krásným hledáním, nějakou harmonií, ale je to prostě boj o tu pravdu. My jsme vlastně dospěli k tomu, že čistá pravda neexistuje. My se vlastně musíme smířit s tím, že pravda má politický rozměr. My musíme prostě hrát tu hru, co hraje Trump, a nic zbývá nic lepšího, než hrát líp než on. A zároveň myslím, že s tímhletím uvědoměním se vlastně rozpadly strašně moc silné kategorie, jako silné jazykové struktury, prostě jako levice, pravice a podobné prostě silné kategorie, které měly obrovský náboj a vlastně momentálně se i vyprázdnily a vzniká vlastně prostor, myslím si, že je to velká výzva jako pro vynalézavost ve smyslu obsahu a pak je otázka vlastně jako těch termínů, ale prostě postpravda jako taková, myslím si, že je vlastně jako výsostně jako výzva pro vynalézání tady těch nových vlastně komunikačních struktur už v tom samotném jazyce tady těch. Ano, ale co když nás to jako předběhne toho všechno a ty technologie nebo prostě ty kanály, které se objevují a zabije nás to? Co tohle? No myšleno, nevím, jako třeba ty technologie, že jo, jako které teďka umožňují prostě big data zmonitorovat a vlastně zvítězit. Bez ohledu na jakoukoliv diskuzi, bez ohledu zdánlivě, jakože žijeme v tom, že teda jako ta nová technologie těch sociálních sítí, která určuje obsah, co bude pravda, nebo kam budeme směřovat, nebo jakože že se nějak dohodneme, že nějak, jo, ta naděje, jako, nebo ta challenge toho, jakože se dostaneme jakoby dál, jako blíž k té pravdě, nebo nějak jinak, nějak prostě, jo, a co když jakoby ten reálný stav je teďka, že máte prostě vzoreček, který zmapuje na základě big data, který, jo, jako vám prodávají, jo, tak zmapuje prostě daný stav a podle toho se učí strategie, jak ten tábor, který má ty peníze nebo ty prostředky, co má udělat, aby zvítězil.
To byl vlastně ten problém s postpravdou, že ano, že... No, ale jak jsem vlastně, to narábaně s neinformovaností lidí, to je v tom... No ne, vlastně. Ale když na to máš prostě algoritmy, který můžeš přesně podle toho... Jestli... V té chvíli můžeš narábat s neinformovaností voličů. A možná se rozhodují na základě vlastně... Možná, že právě v té situaci do toho vstupují ty naše těla, jako, aby jsme fyzicky ty algoritmy porušili. Protože si myslím, že jako nejsme tak úplně bezmocní, jak to možná... Chcete k tomu prostě no, já tuším, že tomu vlastně nesměřujete, ale trošku ta otázka zavání předpokladem nějakého toho velkého druha, nějaký ten pokrok, něco, co je větší než my. Tomu prostě nesmíme podlehnout, prostě to my děláme spolu ten svět. To znamená ještě než prostě nás ty technologie předběhnou, tak zakázat použití té technologie. To asi... Já myslím, že se dává co snadno jako rozkryt, že člověk prostě jak ty technologie používá, tak prostě rozkryje ten mechanismus do určitý míry, jako... A dokáže s tím pracovat a dokáže prostě jako selektovat, no postavit se mu, jako tomu nástroji, jako že... Dám úplně jakoby nejjednodušší příklad, jdu se podívat na nějaký web, přijdu tam omylem, prodávají tam produkty a pak vidím, že na Facebooku prostě jsou ty produkty zobrazený a prostě je to úplně jednoduchý mechanismus, se kterým já se naučím jako žít a pracovat. Přizpůsobím se mu. Otázka je, jakože jestli vlastně tahle kauzalita úplně přesně jakoby funguje, no? Jako vlastně spíš možná tam může jakoby do toho vstoupit zase třeba nějaká jako instituce skrz třeba ty jakoby nový gramotnosti, jako, nebo je to nějaká jako příležitost, ale aby jo. Jenom k tomu vztahu jako k technologiím, já myslím to i na co tady cílil Václav, jako ve smyslu to, že vlastně, že dochází k jistý hybridizaci té komunikace, že vlastně i my jsme součástí té technologie a té technologie je součástí nás. A to naše jednání se jako probíhá v koordinaci s tou technologií, protože my ji využíváme pro to, aby jsme se něco objednali, aby jsme někam dojeli, aby jsme prostě někoho potkali. Je to přirozená součást našeho každodenního sociálního jednání. Takže jako jestliže bychom zakázali, zakážeme sami sebe a tak dále, jako omezujeme se vzájemně, ona omezuje nás, zároveň jako nás umožňuje, aby jsme se mohli prostřednictvím ní stávat a komunikovat. Takže vlastně jako takhle bych je, vlastně myslím si, že nejde udělat takovýhle striktní řez a distinkci. Tam to směřuje právě k tady tomu pojetí, myslím si, který jde k nějaký jako hybridizaci a novýmu jako definování. Ta technologie jako nestojí mimo nás, vedle nás. Ona vždycky byla naší součástí a samozřejmě současníci vždycky budou jakoby naříkat nad tím, že tady že ty auta nám jako zničily tu krásnou koňskou dopravu a tak dále. A pak bychom se museli svlít z oblečení, aby jsme jako se když jste nějaký oddělili. Nový stupeň technologie, jo, jakoby, který nás dovede k té dystopii. Jo. To znamená, že jak jsme si teďka přečetli v sobotních lidových novinách, že v Číně už jako vzniká reálně systém, že jak oni to nazývají, jo, jakože vás prostě bodujou a prostě podle toho, jak jste nebezpečný, jo, nebo vycházíte mimo kontrolu, tak vás jako prostě automaticky eliminujou nebo snížou vaši schopnost cestovat nebo cokoliv. Jo, a že to je, že prostě reálná perspektiva, že takhle prostě ta společnost bude kontrolovaná, jo, jako automaticky, aniž by někdo něco mluvil, aniž by to prostě osobně nebo nějakým jako lidským rozhodováním bylo podmíněné individuálním, jo. Jo, takže tohle třeba další prostě souběžný, jako co mě teďka okamžitě napadlo, vedle té faktické existence algoritmu, kterým vy teďka můžete prostě reálně v tomhle momentu vyhrát volby, jo, jakože když máte peníze na tu firmu, která jako, proč se to zná, umí ho, má ho technologicky zvládnutý ten algoritmus, máte na ten nákup těch dat, jo, v nějakém daném momentu prostě voleb, jo, normálně zainvestujete, rozhodnete, je to, jo. No, jako, že... já do toho zvučím, jako, myslím si, že vím, o čem jako mluvíte a asi je to nějaká jako právě jedna z těch jako příležitostí
A akorát myslím, že techniku jsme trošku už, že dneska jsme vyhráli, energie. Že jsme předběhli. Ještě se adaptujeme, já mám ještě 7 minut na baterke. Jinak jsme se už nějak adaptovali. My jsme to vždycky souboj to vždycky. Vždycky bylo adaptácia. Dneska to byla trošku krkolovná adaptácia, ale snad z toho něco dám dohromady. Já jestli, já bych jako navrhoval, protože už cítím, že ta debata se nám trošku jako vyhrobaná, tak já bych jako navrhoval vlastně jako nechat rozpadnout. Nedoufám, že to není nějaká prohra teda, ale... My bychom chtěli spíš právě jako ji nenechat statement. Rozpadnout a chtěli bychom vlastně statement nějaký, aby jsme na závěr předali. Je to heslo David Pedy. Já mám myslím, že právě to směřuje k tomu rozpadu. Ale možná bychom fakt jako ani nedlužili tu odpověď, jo? Protože myslím, no. Že si vlastně rozumíme. Akorát, že se zdá, že vy opravdu mluvíte o budoucnosti v nějakém vážném slova smyslu a my samozřejmě tady nechceme předpovídat budoucnost. To, co jsme se tady snažili asi jakoby nějak jako materializovat, vyslovit, bylo spíš, že ten problém je o způsobu myšlení. Jo, a my si prostě nesmíme nechat vemluvit, že ta budoucnost nějaká je, že tam je teda ten hrozící Skynet, který nás jako vyhladí, nebo že nějaký politik přišel s tím jako s všespásným lékem nebo něco takového. Nebo jako budoucnost je tady, budoucnost není tam, budoucnost není vyřešena. Budoucnost je prostě jako my ji máme do určitý míry v rukou a my o ní jako bojujeme. Fajn, chcete ještě ten jako podílet se na tom statementu, jo, další dále. Ano. Já bych tady napadl to nějak rozvinout ještě do takové věci, a to je tady, že ty technologie naozaj nestojí vně společnosti, jsou inherentní součástí společnosti, a to znamená mimo jiné jednu věc, že oni jsou sociomorfní. Je například je nezmysl hovořit o sociálních médiích, jako každé médium je sociálné. Každé médium vyjadruje ten historii. To, jako společnost v danom historickém momentu organizuje svůj způsob komunikace a sociality. A tím pádem vlastně ten hrozící Skynet je vlastně v skutečnosti jiný problém. To je problém se společností, ne s tou technologií. A jestli nás technologie zabije, znači zabíjají my seba sami skrze ní. A to znamená jednu věc, že vzdát se nějaké technologie není skutečné řešení problému a zastření toho problému, které má ta společnost se sebou sami. Ergo je třeba změnit společnost, jestli chceme změnit technologii. Pěkný závěr. Ještě se tak díky za tu diskuzi, díky za to, že jste přišli a nějak tady s náma interagovali. Díky hostům, díky za to, že jsem vlastně se mohl na tom podílet a tam budeme vlastně někdy pokračovat někde jinde. V nějaký jiný plovoucí instituci třeba, nebo tak, a že třeba se posuneme dál a pro zájem se tady můžem teď tady prostě to hacknout a něco tam napsat, tak vidíme, jak se tam pospravde tváří. Tak no, tak díky a to snad na víc.